má Mickey Mouse, klubík, pojďte dál smít boží sál. Mickeyho klubík! Vítejte v mém klubíku, kamarádi! Páni, to je klubíková pošta! To bych rád věděl, co nám dneska přišlo. Juknem se! Díky, ručičko! O, páni, to je pozvánka na oslavu Halloweenu ve strašidelné věži. Od koho pak asi je? Pít má oslavu velkou, pít má oslavu velkou, všichni jsou zvaní, ať přijdou. Halloween slavit a jen nechodí na mé oslavy nikdo, tak na co je vůbec dělám? No, chudák Pít, na jeho oslavy vážně nikdo nechodí. Ale víte co? Letos tam půjdeme všichni, myslíte, že ho to rozveselí? Ha, také si to myslím. Ahoj, Mickey! Přejeme ti veselý Halloween! Teda, vidíte ty krásné kostýmy? O, hned se obléknu! Za co pak se asi převlékne? Tada! Já jsem kouzelník! A teď můžeme všichni vyrazit na oslavu Halloweenu. Na oslavu? To bude znát, hra. Jdeme? Hej, momentíček. A kde ta oslava Halloweenu je? No, přece v Pítově strašidelné věži. Cože? Já tam nevkročím. Dalekohledem vidíme věci, které jsou hodně daleko. Až uvidíte Pítovu věž, řekněte strašidelná věž. Jejda, strašisedlácká, strašnická, strašidlácká, straškudlácká věc, chci říct, strašidelná věž. Máš pravdu, to je ona. A podívejte, přímo nad ní je kouzelný halloweenský měsíc. Přesně tak, Goofy, teď jeho malý srpeček. Na Pítovu oslavu musíme dorazit, než bude úplněk. Jinak se brána věže navždy zamkne. A podívejte, strašidelná věž je za hradbou ze samých cukrátek. A za temným lesem. Páni, je to pěkně daleko. Pískovnici tu jsou. Dýňová lucerna. Víko od popelnice. Mrkev. A tajná myška věc. To je překvapení, které použijeme později. Ale kde ten štít seženeme? Počkat, třeba nám pomůže některá z našich myška věcí. Zavolejte se mnou. Hej, Ouško! Hej, Ouško! A je to! Goofy má svůj štít. Teď už můžeme vyrazit na Pítovu oslavu Halloweenu. Jdem na oslavu Pítovu. Došli jsme k lesu. Jde z něj mlha. A taky hrůza. Já mám pro strach uděláno. Dýňovou lucernou. To je bezva nápad. Máte za ušima, řekněte prima. Šli jsme skrz temný les. Hurá! A je, měsíc je už 3/4. Musíme si pospíšit. Vy jste přišli na oslavu? No to mě podržte, on sem někdo přišel. Kéž bych tam mohl jít s vámi. Prýma, prýma, to bude švanda. Hop, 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 hopity hop, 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 hopity hop. Teď zavřeme krám, zas přijdem k vám. Sloučí se pláč Mickey Mouse. To jsem já. A s ním i ten váš klubík. Brzyčko, naschle.